Very good evening to all of us. Vám všem dobrý večer. So to continue with our talk from last night on the five aggregates. Vrátíme se k tomu, o čem jsme mluvili včera večer, a to je téma pěti agregátů. So there's rupa, material form, vedana, feeling, sanya, perception, sankhara, volitional formations, and vijnana, consciousness. Takže máme pět skupin agregátů, tělo, pocity, vnímání, mentální formace, neboli útvary mysli a vědomí. So I think we have finished the perception and now we will come to sankhara. Takže jsme skončili třetí skupinou a to bylo vnímání a teď přejdeme ke čtvrté skupině a to jsou sankáry, mentální formace neboli útvary mysli. Volitional formations or mental formations. I translated already. Yeah. And yeah. It's a big group, it's a big group. Very big group. Je to poměrně s těmi ostatními velká skupina. Yeah. Yeah. Welcome. Tady je místo. We use the word volitional, because they are this big group. We can say, hello, brother, is led by chitana. Chitana is volition or intention. Mm-hmm. Takže se jim říká mentální formace nebo také volní formace, protože celá ta skupina je řízena chitana. Vůle, záměr. Mm. For example, intention with greed or without greed, intention with anger, without anger, delusion, without delusion. Takže rozlišujeme záměr s chtivostí, bez chtivosti, se zlobou, záměr se zlobou a záměr bez zloby. So, the Buddha says that intention actually is karma, because because of the intention, you know, then the action follows, whether speech or bodily action. Takže Buddha říká, že vlastně záměr tvoří karmu, protože záměr řídí ten následující čin, skutek. So there is mental karma through thinking and through speaking. Through acting, and all this karma, they will lead to some results in the future also. Results in the future. Takže my rozlišujeme tři druhy kamy, kama jako na základě myšlení, mluvení a dělání nebo činění a všechny ty kamy vedou potom k nějakým budoucím výsledkům. Pleasant or unpleasant results according to our deeds. Příjemným nebo nepříjemným výsledkům na základě našeho konání. So, this is a very big group. All kinds of mental activities or mental factors or qualities you can think of will come under this group. Takže je to velmi jako početná skupina a všechny druhy mentální aktivity spadají do této skupiny. We have mentioned the six main ones. Call them the three wholesome roots and the three unwholesome roots. The unwholesome ones, as you know, greed, hate, delusion. And the wholesome ones are non-greed, non-hate, non-delusion. So these are the six
how can I say, main volitional factors. Takže my tady máme 6 skupin těch mentálních faktorů, které vycházejí z chtivosti, nevědomosti a zloby, anebo ta druhá skupina je opak z toho nechtění, nevědomosti a nezloby. So we say they are volitional formations because they are directed by the will. Directed. Říkáme, že to jsou mentální nebo volní formace, protože jsou řízeny vůlí, záměrem. Then all these factors we always mention in the metta practice. Now and then, all these factors. For example, if you say non-hatred, non-anger, then you would think of loving kindness. You see, non-hatred is just the absence of hatred or anger. So it doesn't mean loving kindness is there. So then you can add in things like loving kindness. It's another factor. And you, what do you mean with so that they are part of our practice, or can you repeat it? What I mean is that we have been mentioning lots of these mental factors in our metta morning, you know. Yeah. Že ty mentální faktory jsme v posledních dnech neustále jako připomínali, procházeli během té naší metta praxe, když Vysu dával nějaké výklady k metta praxi. A jenom chtěl tady zdůraznit, že když říká ráno máme tu řízenou meditaci a on říká třeba, že tam není přítomen non-hatred, že tam není zloba nebo nepřítomnost zloby, tak ještě to neznamená automaticky, že je tam ta laskavost. So we mentioned that loving kindness, compassion, and then you might think of patience, understanding, forgiveness. All mental factors. Takže všechny ty zmiňované kvality, jako láska, soucit, trpělivost, tolerance, kterou to zmiňujeme, tyhle prospěšné stavy vždycky při té řízené ranní meditaci, tak jsou těmi mentálními faktory. We also mention in the morning factors like consideration, being considerate, thoughtfulness, being thoughtful. Ohleduplnost, další mentální faktor. Did we mention forgiveness just now? Did I mention it? Not now, in the morning. Yeah. Forgiveness, though, is another mental... Odpuštění třeba. Wholesome ones. Then, if you think about non-greed, you can have generosity, giving. That's non-greed. Giving and sharing. To, že tam není jako nechtivost. So mě nenapadá teď lepší opak nechtivosti, je teda štědrost, ale to česká nechtivost je dost vážný. Máte nějaký lepší výraz? Nechtění. Renunciation is also an act of non-greed, renunciation. Další do té skupiny patří odříkání. Which means you give up or forgo something. Že se něčeho vzdáváme. Znamená to, že se něčeho vzdáváme. When you come here, it's also an act of renunciation because you could have enjoyed sensual pleasures out there, but you come here to meditate. No, když jedete na retreat, tak je to určitý způsob odříkání, protože se říkáte smyslného potěšení tam, který máte doma třeba. Big form of renunciation is when one becomes a monastic, a monk or nun. Tak velká, velká, velká forma toho odříkání, velký způsob je třeba, když člověk přijme robu a stane se mnichem nebo mniškou. Because one would have to give up essential pleasures, and forgo, of course, also give up family life and so on, the normal worldly life, in order to meditate. Když se člověk stane buddhistickým mnichem, mniškou, tak se samozřejmě vzdává velké části smyslového potěšení, vzdává se rodiny. Finally, we want to renounce or let go of greed, hate, delusion.
which are the cause of suffering. Se ve finále chceme vzdát chtivosti, nevědomosti a zloby. And the word for renunciation in Pali is under the right intention of the second noble path factor. And one of them is nikama. Nikama is renunciation. Mm-hmm. One of the right intentions. To odříkání je správný záměr, jinak řečeno. In a way, we are not renouncing anything but suffering. Svým způsobem se nezříkáme ničeho jiného než utrpení. Yeah. Okay, then when you talk about greed, there are craving for sexual pleasures. Když mluvíme o chtivosti, tak máme tím na mysli touhu, chtění po smyslových potěšeních. Smyslová potěšení k nám přicházejí skrze šest smyslových brán. Of course, becoming attached to them. A my jsme k těm potěšením smyslovým pak připoutání. In a way, we are addicted to them. A jsme na nich svým způsobem závislí. But sometimes we practice renunciation, we can forego them. Ale jsme schopni na nějakou dobu praktikovat právě to odříkání a vzdát se těch smyslových potěšení. And of course, we attach to our loved ones, our possessions. A jsme připoutáni k našim blízkým a k našemu majetku. Many things, whatever we are attached to, status, our work, career, security and so on. Jsme připoutáni k našemu společenskému postavení, k naší práci, k naší kariéře. So this is also a form of greed. To je taky určitá forma chtivosti. Then we have this mention of very common fear, worry, anxiety is unwholesome. Pak jsme tady ráno připomínáme ty neprospěšné stavy mysli, jako je strach, obavy, úzkost. Then we cultivate the opposite wholesome qualities, courage, confidence, faith and trust. A my se snažíme kultivovat ty protikladné hodnoty, jako je víra, důvěra, odvaha. Of course, we are talking about wholesome courage, to do the right things, not the wrong things. Mluvíme o prospěšné odvaze, která nás vede k tomu dělat správné činy. Ne, ty nesprávné. Envy and jealousy is unwholesome, but now we try to practice magnanimity or big heart or being happy for others. Zase ty neprospěšné stavy jako závist a žárlivost, tak jejich protiklady, ty prospěšné stavy je jako otevřené srdce a sdílená radost. Yes, miserliness, practice opposite generosity. Takže štědrost, neprospěšný stav a my praktikujeme neprospěšný stav lakota, lakomství a my praktikujeme ten prospěšný stav štědrost. There's laziness and we practice hardworking, diligent. Takže tady je lenost jako neprospěšný stav a snažíme se kultivovat pracovitost. Mindful instead of unmindful. Pak je tu všímavost. And in meditation we are developing the concentration, samadhi. V meditaci rozvíjíme koncentraci, samadhi. Of course, non-delusion is wisdom.
A opakem nevědomosti je moudrost. And of course, non-agitation, we have mental calm, peace and clarity. Zase opakem té rozrušené mysli je mentální klid, jas, mentální jas. We have mentioned about things like the malleability of the mind, willability, honesty, straightness. A pak jsme zmiňovali něco jako tvárnost mysli, ochota pracovat. Tranquility, equanimity. Klid mysli, vyrovnanost mysli. So all these are mental factors. Tohle jsou všecko mentální faktory. And thinking and planning. Pak další mentální faktory je myšlení, plánování. So whatever you can think of as a mental activity, mental stuff, in whatever shape, form, or shade, nuances, they all come under this formation. Takže když přemýšlíte jakékoliv mentální aktivitě, mentální formě, tak to spadá do té čtvrté skupiny mentálních formací. Yeah, because it's something formed, made by the mind. Něco, co je vytvořeno myslí, je ta mentální formace. So with the wisdom, we know what is wholesome, what is unwholesome. Na základě moudrosti jsme schopni rozlišovat, co je prospěšné a co je neprospěšné. And we cultivate the wholesome, and to remove the unwholesome. My kultivujeme to prospěšné a snažíme se odstranit nebo snížit to neprospěšné. So mindfulness is very important, or has an important role, because its mindfulness has also the function of remembering. It reminds you, you remember, oh yeah, I have to cultivate this, I must not forget, cultivate, or yeah, the wisdom. Všímavost je velmi důležitý faktor. Jeho další funkcí je jako upamatovávat se, pamatovat si a uvědomovat si, že ty prospěšné stavy, které je třeba kultivovat. So mindfulness is like also the guard or the watchman. So it guards the door of the mind, so that if any unwholesome states come in, it will not let them in. And if they do get in, the mindfulness will realize these unwholesome states have come in, hatred, anger, and so on. And the mindfulness will then not do anything, will not do something, but will do something, will then remove this unwholesome state. And of course, it takes the wisdom and the effort to remove it. Takže všímavost, můžeme říct, je takový strážce, strážce mysli, a ta všímavost se snaží nepustit do mysli ty neprospěšné stavy. Je taková jako představa, že stojí, že je to ten dveřník, který zavírá dveře těm neprospěšným stavům. A když tam ty neprospěšné stavy do té mysli proklouznou, tak ta všímavost s pomocí úsilí a moudrosti se ty neprospěšné stavy snaží z té mysli jako odstranit. So we have mentioned many mental factors. We did not mention the sorrow, sadness and happiness. Joy, because strictly speaking, this come under the vedana, feeling aggregate, feeling. So happiness and
sorrow, sadness, they come under the feeling. Mm-hmm. My jsme tady nezmínili smutek a štěstí u těch mentálních formací, protože oni nepatří do této skupiny, ale patří do skupiny Vedana, do skupiny dvě, a to je pociťování. But pity somehow comes under these formations aggregate. Pity is delight, interest, also a kind of joy, rapture, all this zest, enthusiasm. It comes under the formations aggregate. Je ale zajímavé, že třeba pity, to jsme zmiňovali právě u těch džánických stavů, ta meditační radost, to vytržení, ten zájem, motivace, nadšení, tak patří právě do té skupiny čtyři, do těch sankár, do těch mentálních formací. Then the one of the enlightenment factors of Dhamma Vichaya, investigation of the states, phenomena, this investigation is also a mental factor to investigate, and this is also the factor that leads to wisdom. Mm-hmm. Pak je tady něco, co se nazývá faktor osvícení, a je to investigování, to zkoumání, a to patří do zase těch mentálních formací, a tento faktor je důležitým předstupněm moudrosti. There are also some other translations for the word formations. Some translate dhamma as determinations. They are mental determinations because they determine your mind in some way. Mentální odhodlání, protože mysl nějak zase formují. They are also known as mental preparations, because they prepare your mind in some way. Jo, nebo se tomu říká mentální přípravy. Mysl nějakým způsobem připravují. They also call mental constructions, because they construct your mind. Jsou mentální konstrukty, nějakým způsobem konstruují tu mysl. You mentioned the word mental activities. A mentální, další mentální aktivity. They're all impermanent, no? They're all arising and passing away from moment to moment together with the consciousness. Every moment arising. Takže všechny tyto mentální faktory zmiňované jsou pomíjivé a společně s vědomím vznikají a zanikají. But when it passes away, we can have a series of them. Arising, passing away, arising, passing away. So that another one arises, similar one, after the earlier one. Jo, je to takový tok těch mentálních faktorů, oni neustále jako vznikají a zanikají, takže to působí jako souvislý proud. So that's why we kept doing the metta, then we have a series of metta minds, arising and passing again and again. I když děláme metta praxi, tak vlastně neustále vznikají a zanikají nová vědomí, a ta vědomí v sobě nesou to metta. The vipassana, the mindfulness is observing the body, mind. Nebo všímavost, vědomí s všímavostí, která pozoruje ty procesy mysli a těla. So just now we are doing the death reflection, so the mind is rising, passing away, but all the while reflecting on death. Zase, když jsme dělali meditaci na smrt, tak je to tisíce vznikajících, zanikajících vědomí, které sebou nesou kontemplaci té smrti. Okay, so there is the mental formations. Now we go on to the consciousness, the last one. Tak a poslední skupinu tvoří z těch pěti agregátů, tvoří skupina vědomí. There is Vijñānam. Vijñānam. Yeah. So consciousness we can know by just checking our own mind. Whenever you meditate, you look at your mind, you know you are conscious.
There's consciousness there, you are not asleep, you are conscious. Takže kdykoliv meditujete, vaše vědomí je přítomné, díváte se do vědomí, nespíte, takže jste vědomí. Consciousness is also arising and passing away all the time, as we have mentioned already. Jak už jsem zmiňoval, teď s mentálními formacemi vědomí zaniká, neustále vzniká a zaniká, vzniká a zaniká. Consciousness has the function, it says, of cognizing the object, knowing the object. Funkcí vědomí je jako uvědomit si objekt. Having said that, consciousness cannot do it on its own. It needs the help of perception to do it. Perception. Vědomí to nemůže udělat, to uvědomění si toho předmětu samo o sobě, ale potřebuje k tomu spolupráci s vnímáním, potřebuje k tomu vnímání. And also assisted by factors like mindfulness, attention, on. A pak jsou mental tam factors, mentální faktory přítomné, jako je všímavost a pozornost. So it seems that in every moment of consciousness, the four mental aggregates, they co-arise and co-pass away. So there's always in every unit of consciousness, a feeling, a perception, some mental factors are present, some mental factors, like contact and so on. And the consciousness. So they co-arise and they co-pass away. That means when they pass away, they co-arise again. So they are always arising and passing away together, in other words. Takže v každém vědomí vyvstávají společně s tím vědomím další tři ty skupiny agregátů, a to jsou pocity, vnímání a mentální formace. Takže společně s tím neustále vznikajícím a zanikajícím vědomím vystupují další tyhle tři skupiny agregátů. And the material phenomena are also arising and passing away, the material elements. Materiální hmotné jevy taky neustále vznikají a zanikají. But it's not at the same time, because it's said to arise and pass away at a slower rate than the mentality, than the mental. Ale ty materiální hmotné fenomény vznikají a zanikají v pomalejších frekvencích, než je to u těch mentálních jevů. Yeah. Okay. So and consciousness seems to be the place also a very kind of significant role, because we always say that it's a consciousness that is reborn, My mluvíme o tom, že se znovu zrozuje vědomí, když mluvíme o tom procesu znovu zrozování, takže jakoby to vědomí má nějakou významnější roli. Of course, when the consciousness is reappears, reborns, the other three mental aggregates of feeling, perception, and mental formations, they follow. But consciousness seems to be the leader, the leader. Tak je možné si to představit jako, že je to ten vůdce, to vědomí, ten, kdo vede, a za ním následují ty tři další skupiny pociťování, vnímání a mentální formace, když mluvíme o tom neustálem, teda znovu zrození toho vědomí, tak ty tři další skupiny jakoby následují za tím vědomím, to vědomí vede, to je na tom předním místě.
to give a simile, the consciousness is like the chairman or the president, and the others are like the committee members. Mm-hmm. A když bychom měli takový příměr nějaký, tak to vědomí je premiér nebo prezident a ty tři další agregáty jsou ministři. Consciousness like the chief minister and the other three are, well, I don't know, finance minister or what. Tak já už jsem to řekla. Okay, yeah. So you got the idea. So now, these five aggregates are what we take for self. This is what we call the self. Takže těch pět agregátů tvoří to, co nazýváme já. We think my body is myself. Myslíme this is si, me, že tělo jsem já. This is my feeling. I feel happy, I feel sad. I nebo self. Že pocity jsem já, když jsem smutný, jsem to já, když jsem šťastný, jsem to já. I perceive this and that. Vnímám to a tamhle to. And of course I have this thinking, these thoughts, all mental formations. I think, therefore I am. That's what somebody said. Myslím, tudíž jsem. Descartes. How do they say in Latin? Cogito, ergo, sum or sum. Then the consciousness, we think, I'm this consciousness. This consciousness is a soul, or me. Or myslíme si, že vědomí je duše, nebo že to jsem já. Either one of these things or all of these things we regard as the self. Jo, buď jednu tu skupinu nebo všechny ty skupiny považujeme za já. But actually the Buddha says they are all conditioned phenomena. Buddha říká, že to jsou ale všechno podmíněné jevy. They are said to arise depending on conditions. Vznikají na základě podmínek. And the conditions are there, then they arise. Když ty podmínky jsou připraveny, tak vznikají. When the eye sees the object, consciousness is present, then seeing consciousness arise. Mm-hmm. When they meet, when it's když se vytvoří ten kontakt, o tom jsme už mluvili, je tady oko, viděný objekt a vědomí, když se tyhle tři složky propojí, vzniká vědomí dívání. There's no intrinsic, vědomí vidění. No intrinsic self behind it. No intrinsic self. Intrinsic inner self. No, není zatím žádné vnitřní já. You see, also the word I, you, pronouns, we and all that, the language tends to concretize this idea of self. Then we think that it's I, but actually When you say I think, what happens is that a thought has a reason. A thought has a reason. Mm-hmm. But we say I think. But the I is something we superimpose or projected on the activity of thinking. Jo, ten jazyk je samozřejmě zavádějící, protože máme tady ta osobní zájmena já, ty, on, my. Takže já myslím, on myslí. Nicméně z pohledu tady těch agregátů je prostě vyvstává ta myšlenka bez toho já, to já tam dodá. To je jenom projekce toho jazyka. So then we will to understand this, we will look at the Buddha's discourse on non-self. Aby jsme to dobře pochopili, tenhle koncept, tak bychom se měli podívat na Buddhovu rozpravu o ne já. He says,
A material form is non-self. V té rozpravě se říká, že materiální hmotné formy jsou bez já. If material form was self, then you should be able to have of it. Let my material form be dust. Let my material form not be dust. Tak kdyby ta materiální forma měla já, tak by bylo možné tu materiální formu řídit. But because material form is non-self, it leads to affliction, sickness and so on. Ale protože ta materiální forma, teď myslím, s tím se myslí jako tělo. It's maybe, so you mean the body? Yeah, material form. Because body, it's better to say body. Yeah, okay. Body. Jako abyste tam měli tu představu, myslí se tím tělo. Jo? Takže, protože to tělo nemá já, je bez já, tak vede k nemoci, ke stárnutí. And you cannot have it according to your wish. Let my body or material form not be this or not be that. A tak není možné tomu tělu poručit, aby bylo, aby nestárlo, aby nebylo nemocné, aby bylo takové, jaké si přejem. For example, you cannot say, stay young and healthy and beautiful, don't grow old and all that. Nemůžete tomu tělu říct, ať zůstane navždy krásné, mladé. So, feeling is the same exactly the formula. Feeling is non-self. If feeling was self, you should be able to have a feeling. Let my feeling be thus, let it not be thus. But because feeling is non-self, it leads to affliction, and you cannot have it as you like. Let it be thus and let it not be thus. Mm-hmm. The same for perceptions, mental formations, conscious. Jo, to platí pro všechny ty další čtyři skupiny agregátů. Teď je Visu dával příklad ty pocity, pociťování, kdyby pociťování mělo já, pak by bylo možné vlastně řídit ty pocity. Ty pocity by byly takové, jaké bychom si přáli, aby byly, ale ono se tak neděje. Ty pocity vedou k soužení, k utrpení. The idea is that if you have the idea is that you don't have real or full control over it. It's subject to conditions. Jako vlastně zatím je ta myšlenka, že nemáme nad těmi agregáty žádnou možnou kontrolu. And the idea is that if you really own, if you are really the owner of this, then by right as a owner you should have control, but you don't really have that kind of control. A kdyby jsme byli tím já, kdyby jsme měli to já, tak bychom mohli mít kontrolu nad těmi agregáty. Therefore the Buddha says it's not really yours. Ale protože ji nemáme tu kontrolu, tak oni nám nepatří. It's a product of ignorance and craving. Jsou pouze produktem chtění a nevědomosti. And it fares on from life to life according to karma, the karma one has made. A vedou nás jednoho života do dalšího zrozování na základě karmy. Kamy. When the Buddha and Arahants, they use the word I, you, they know that it's just a usage, you know. Concept. Conventional usage, they know there is no I behind it. But when you use the word I, you, we really think there's an I, you know. No, this self. Když Buddha a Arhanti používali ta zájmena osobní já, ty, tak to byl pouze koncept. Nespojovali to, neidentifikovali se s tím, kdežto my se s tím já identifikujeme. Then the Buddha said,
monks, nuns or lay disciples, what do you think? Tangking manyata, what do you think? Is the material form permanent or impermanent? Nicca, wa anicca, permanent or impermanent? Buddha se ptal svých mnichů a mníšek, mnichové a mnišky, co myslíte, je tělo pomíjivé nebo nepomíjivé, nebo nepomíjivé? The answer is anicca, is impermanent. Odpověď byla, tělo je pomíjivé. Then the same for the rest. Is feeling, is perception, those mental formations and consciousness, are they permanent or impermanent? Nicca wa anicca wa. And the answer is anicca bante, impermanent, venerable sir. A pak prošel Buddha všechny ty další čtyři skupiny agregátů, pociťování, vnímání, formace, vědomí a vždycky se ptal, je tato skupina pomíjivá nebo nepomíjivá a odpověď byla pomíjivé. Všechny ty agregáty jsou pomíjivé. Buddha continued to ask, then are they dukkha or sukha? So are they suffering or happiness? A jsou tyto skupiny pěti agregátů jsou bolestivé nebo jsou přinášejí štěstí? And then the answer is dukkha. They are suffering. A odpověď byla tato skupina pěti agregátů přináší utrpení, přináší bolest. So we got to understand the first noble truth. We have already explained suffering yesterday, the wide range of suffering, birth, aging, sickness, death and so on. Takže se vracíme znovu k čtyřem ušlechtilým pravdám. Včera jsme zmiňovali tu první utrpení. Also they are suffering or unsatisfactory by virtue of their being impermanent. Being impermanent, they cannot give any lasting security or happiness. Právě tím je to utrpení neuspokojivé, protože je pomíjivé. Ne, teď jsem říkal blbost. Jo. So we can also phrase the question as both can mean are they suffering or happiness or are they satisfactory or unsatisfactory. It can also, the word dukkha can also mean unsatisfactory. And sukha can mean satisfactory, besides happiness. So, are they satisfactory or unsatisfactory? And the reply is they are unsatisfactory. A dále tam je otázka, je ta dukkha, sukha uspokojivé nebo neuspokojivé a odpověď je neuspokojivé. Because they are rising and passing away, that's why they are unsatisfactory, there's no security. Protože neustále vznikají a zanikají. So it's hard to maintain the aggregates. Zároveň je těžké ty těch pět skupin agregátů udržet. And also to maintain how to take care of the aggregates. Forgot something I was going to say. Okay. Hard to maintain the aggregates. Was right. Yeah. Permanent. Hard to maintain the aggregates. And especially it's also very hard to maintain the wholesome mind state. It's not easy. A především je velmi těžké udržet ty prospěšné stavy mysli. So because of that, we say suffering unsatisfactory. Not easy to maintain.
Protože právě je tam ta neuspokojivost a so, to utrpení. The Buddha says, therefore, what is impermanent and what is suffering or unsatisfactory and what you have no real ownership and control over, is it fitting or is it appropriate or is it wise to regard these aggregates as this is mine, this am I, this is myself? Proto Buddha říkal, to, co je proměnlivé, bolestivé a neuspokojivé, je moudré toto považovat za já? So, the Pali word, this is mine, itang mama, this I am, the isohang asmi. This is myself, itang mama, itang me atta, this is myself, right? It's just the Pali. To bylo Pali, to jsem já. Saying, this is mine. Then the answer given is no heitang bante, no heitang bante, which means no sir. No venerable sir, it's not fitting to regard these five aggregates, therefore, as me, mine, self, as this is mine, this am I, this is myself. A odpověď od mnichu Budhovi byla, ne, pane, není moudré považovat těchto pět skupin agregátů za já. Then, therefore, the Buddha says, these aggregates, these five aggregates, which we have been taking as the self, now we should not continue to do that. And we should realize that these aggregates, whether those of the past, the present aggregates, or those that will come in the future, they all should be regarded as the this is not mine, nitang mama, this I am not this, nisohang as me, this is not myself, na miso atati. A proto Buddha říká znovu míchům, že je jako nemoudré považovat těch pět agregátů za já a dává jim ty instrukce, aby říkali, že těch pět agregátů nejsem já. Pět skupin agregátů. In one of the many discourses of the Buddha, there's one where the Buddha told someone by the name of Magandhya. He says, Magandhya, I can teach you, tell you what is hell, what really is hell, and what is nibbana. And when you understand what is hell, what is nibbana, then you might be able to attain the liberation. Tak v jedné rozpravě Buddha říká nějakému žákovi, Magandhyovi, říká mu, Magandhyo, já ti řeknu, co je peklo a co je nibbána. A až to pochopíš, když na základě mého vysvětlení, tak budeš schopen dosáhnout osvobození. Then the Buddha said that you see, when clinging, you have only been clinging to the material form, taking it as me, mine, and all that. When clinging, you have been only clinging to feeling, clinging to perceptions, formations, and consciousness. And you will realize, he says, that for a long time, you have been actually tricked by this mind. You also use the word cheated or defrauded. Defrauded
is also triggered by this mind, taking it as the self. But actually, you are only clinging to this, when clinging to this. And with your clinging as conditioner, there comes to be birth, rebirth. Whenever there is rebirth, there is aging, sickness, death, etc. Tak je třeba si uvědomit, říká Buddha tomu žákovi, že po celou dobu tě tvoje mysl klamala, protože jsi byl připoután k těmto pěti skupinám agregátů k tělu, pociťování, vnímání, mentálním formacím a ke svému vědomí a považoval si je za mé nebo za já. A na základě toho, na základě té připoutanosti jako docházelo k tomu dalšímu znovu zrozování. And the Buddha also gave another simile, and he compared the material form to a lump of foam. Lump of foam. The Buddha always used sort of similes connected with the nature around him. So he pointed to the river Ganges at that time. And you see, he sits on the river there, Ganges. You see these lumps of foam on top of the river. He says, the body is like a lump of foam. There is nothing substantial there. It's insubstantial. Tak, tady je další podobenství, které použil Buddha, když přirovnával tělo k pěně na vodě, na řece Gange, a říkal, tělo je jako pěna, není tam nic podstata, není, je to bez podstaty. Is empty and hollow, empty, hollow, insubstantial. Je bezpodstatné, prázdné. Feeling is like a bubble, like a water bubble. Pociťování, to jsou takové bubliny na vodě. So the water bubble very fast burst. So the same thing. They ty are, brzy prasknou, ty bubliny rozplynou se. They are empty, hollow, insubstantial. Zase ty bubliny jsou prázdné, bezpodstatné. Perception the Buddha likened to you call it mirage or mirage, either way. Mirage, let's say. Mirage, yeah. Vnímání to je něco jako Fata Morgana. Mirage is an illusion. A very common example is that on a hot day in the desert, you might see water there, but actually it's not water, it's just some light that appears like water. Je to prostě ten přelud, takhle přelud. Vnímání to je přelud. Představme si, že jsme na poušti a vidíme vodu, která tam není. Right, because we think it's a self. We think this is, yeah, as we say, self, me, mine. Vnímání spojujeme s já, s mé, moje. And metal formations, they are like the plantain trunk. Plantain trunk is like banana trunk. That has got no hardwood. Hardwood or heartwood, what they call it. Then you can cut through it, and they are just sheaths, layers of soft material. So there's no hardwood there. And the Buddha likened metal formations to that, meaning that they are empty, hollow and insubstantial. Jo, jakože to je ty mentální formace, takový prázdný kmen bez vnitřního dřeva. And jsem unavená. Struggling? It's fine. Prostě. Yeah, it's not easy, terms. Challenging. Kmen. Yeah, yeah. I also struggle. Prázdný kmen. Jo, jo, jo. Jako
Dutý, ano, už to mám, dutý ne, kmen. There's nothing solid there. So consciousness, the Buddha likens to a magician's trick, which is an illusion. It gives you the illusion of a self. To vědomí je jako trik kouzelníka. So, it says, however one may ponder it and carefully investigate it, it appears but hollow and empty when one views it carefully. Tak když člověk nad tím kontempluje a správně to nazírá, tak uvidí, že těch pět skupin agregátů jsou prázdné. I want to also here mention a few points made by the translator Bhikkhu Bodhi from the text on this aggregate. Takže rád bych zmínil pár komentářů tady k té sutě Onejá od Bhikkhu Bodhiho. So commenting on the text, Bhikkhu Bodhi said, the aggregates are suffering because they tend to affliction and cannot be made to conform with our desires. Takže ty agregáty jsou utrpení, protože vedou k soužení a nemůžou uspokojit naše touhy. The aggregates are suffering because attachment to them leads to sorrow, lamentation, pain, sadness and despair. Oni jsou utrpení, protože připoutanost k ním vede ke smutku. The aggregates are suffering because their change induces fear, distress and anxiety. Pět skupin agregátů jsou utrpením, protože se proměňují na základě smutku, úzkosti a obav. Furthermore, actually he says even more pointedly. That's hard to translate. Even more pointedly. So I just say furthermore to simplify. The five aggregates are already suffering simply because they are impermanent and thus can never fulfill our hopes for perfect happiness and security. Takže těch, přesně řečeno, těch pět skupin agregátů jsou utrpením, protože jsou pomývé a nemohou nikdy dokonale naplnit naše touhy. While they give pleasure and joy, which is the gratification in them, eventually they must change and pass away. And this instability is the danger perpetually concealed within them. I think I don't remember the whole visu, but I will try the beginning. Přinášejí sice potěšení a radost, ale nakonec pominou. Víte někdo dál, jak to bylo? Ale nakonec pominou. To stačí. Já si to nepamatuju. The instability is the danger that is perpetually concealed within them. There is a danger concealed, hidden there. And this danger is the instability. Tak a jejich a nebezpečí, které skrývají, které v sobě nesou, je vlastně ta jejich nestabilita. And though we habitually assume
that we are in control of the aggregates, in truth, they are perpetually devouring us, making us their helpless victims. Helpless means helpless. A i když předpokládáme nebo myslíme si, že je máme pod kontrolou, tak ve skutečnosti se stáváme jejich oběťmi. No. Yeah. Devouring means they are eating us, consuming us. Lastly, to identify with the aggregates and seek fulfillment in them is to be like a person who employs her as his or her servant, a vicious murderer out to take his life or her life. You got it? I think so. You want to read? This last sentence to identify. Takže pokud se s nimi identifikujeme a hledáme v nich plné uspokojení, tak jsme jako muž, který zaměstnává jako svého sluhu vraha, který usiluje o jeho život. This is a good one, no? Yes. Because you are like employing a servant who actually is a vicious murderer of to take your life. And because I'm not your friend. They are just out to fix you up. Really good. Life after life. Tak velmi silné přirovnání. So then the Buddha said that abandon them. Abandon these aggregates. A proto Buddha říká, opuste je, zanechte ty zanechte ty agregáty za sebou. Cut off the or abandon the ignorance and the craving that leads to their rebirth, continuation. Přerušte, odpoutejte se od nevědomosti a touhy, která vede k neustálému přerozování. If it is not possible for you to abandon them, I would not ask you to do so. Kdyby to nebylo možné pro vás to tenhle úkol zvládnout, tak bych ho po vás nechtěl. If abandoning them will lead you to your loss or harm, I would not ask you to do so. Kdyby to, že je zanecháte, mělo vést k nějaké, měli byste něco ztratit, nebo but, mělo by vám to přinést újmu, tak bych vás k tomu nenabádal. But because abandoning them lead to your happiness, therefore I ask you to do so. Ale to, že je opustíte, povede k vašemu štěstí a proto to po vás žádám. And also because it can be done. The Buddha and Arahants, they have done it. A protože je to úkol, který můžete udělat, který můžete splnit, protože to Buddha a Arahanti dokázali. So now is no. So now we know they are devouring us, and we have employed a servant, which is actually a murderer. Takže teď víme, jak nás ty pět skupin agregátu klame a jsou sluhou, který nám usiluje o život. That does not mean that we should have aversion or hate or fear in the sense of unwholesome fear. Neznamená to, že bychom k ním měli cítit neprospěšnou averzi nebo nenávist nebo strach? Understanding this self, you know, as impermanent aggregates that can never deliver you true and lasting happiness is actually very liberating. Pochopení těch pěti skupin agregátů jako nejá a neidentifikování s nimi je velmi osvobozující. Then you will harbor no more unrealistic expectations that will give you suffering. Pak už nebudete nikdy více mít nerealistická očekávání, která vedou k utrpení. You know, this is the nature of the aggregates. They go awry. That means they go out of order, balance.
To je přirozenost těch pěti skupin agregátů, že jsou conditions, they do not že really jsou podmíněné, že jsou podmíněné a že že nám nepatří. When you meditate, you can sort of disidentify. When a thought arises, you say, "Ah, thinking." Thought as a reason. You don't say, "It's me thinking." Ah, yeah, thought as a reason. Když jako děláme vypasanou meditaci a pojmenováváme to vyvstávání třeba myšlení, tak dochází k procesu té deidentifikace, odosobnění. Sometimes I look at my thoughts as, "Oh, this thought has a reason. Oh, that thought has a reason." They are just thoughts. Dívám se tak na své myšlenky jako na objekty. If you are angry, you step back and say, "Oh, anger has a reason. There's anger." Jo, zase když vyvstane zloba, vidíte ji jako objekt. Anger is burning up these five aggregates. It's like a fire. Zloba je jako oheň. Who is angry? Kdo je rozlobený? So we think that the mind is angry. I am angry, but actually, it's just anger as a reason caused by some provocation. Mm-hmm. Myslíme si, že mysl je rozlobená, já jsem rozlobený, ale je to ta zloba, která vyvstala na základě nějaké podmínky. So this realization of the three marks of impermanent suffering non-self. Then we wake up. We have some kind of enlightenment. We are no more surprised when the suffering comes because we know first noble truth and suffering impermanent, and then we don't take it so personal. We know it's just. No, it happens. Když pochopíme ty tři charakteristiky. nevědomost, zlobu a chtění, pak nám to přináší určité probuzení, osvobození. Pak, když přijde utrpení, tak nebudeme už se s ním tolik identifikovat. And then you also know how to create a lot of happiness. Because from our wisdom, you know, you can, you know, respond wisely, skillfully, you know how to have equanimity, you know how to do metta and cultivate joy, wholesome one. So you can actually be, to a good extent, you can maintain a good mood throughout the day. Takže taky potom budete schopni vlastně vytvořit ty prospěšné stavy mysli, najít to štěstí na základě toho, že budete praktikovat meta a rozvíjet ty prospěšné stavy mysli. And although we still indulge in sensual pleasures, but we can at least have some restraint, we can moderate it, and we can practice renunciation sometimes, and we also devote time to you know, the meditation, the Dhamma study, and also acts of kindness and service to others, loved ones, friends, society. Takže i když máme stále jsme nějakým způsobem namočeni v těch smyslových potěšeních, tak zároveň jako se učíme kultivovat tu střídmost, odpoutanost, odříkání, praktikovat damu, meditovat, studovat damu. A to nám pomáhá. Whenever we suffer, we know the solution to end the suffering is to attain nibbana, to let go of these five aggregates, to uproot the craving and the ignorance. Tak když trpíme, tak vždycky tak víme už, jaké je řešení. Řešením je vykořenit nevědomost, zlobu a chtivost. So there you are. Problem is solved. Tak tady jsme, problém je vyřešen. Now you will suffer less. Whenever suffering arises, you say, "Ah,
Only the five aggregates, non-self, let go. Kdykoliv budete trpět, řekněte si, a to trpí jenom pět meditate agregátů, harder. Pět skupin agregátů, než moje být. No, wisdom chicks, sit one day, když you budete will disappear, everything disappears. Dostatečně sedět, tak vysedíte ty kuřata moudrosti. So really, the teaching is profound, but very hard to apply, because it's not easy to, as you know, not to crave or be attached. Víme, že dhamma je hluboká, ale není to vždycky v našich silách ji moudře aplikovat. So give yourself a few more lifetimes. Bude nám to trvat asi dalších pár životů. Není kam pospíchat. And meanwhile, we can live more happily. Ale i tak můžeme žít šťastněji s tou dhammou. When we suffer, we understand that such is life. We cannot be free from it all. Když budeme trpět, tak víme, že nemůžeme být úplně zbaveni od utrpení, ale můžeme trpět méně. Things and people that disappoint, but we can learn now how to practice equanimity and all that. Když nás lidé zklamou a způsobí nám zármutek, tak víme, jak pěstovat vyrovnanost. We have to have aging, sickness, death. We can accept it, because we know this is the nature, but we can have a good rebirth and continue until we finally finish the job. Cool. Takže když budeme stárnout a budeme nemocní a čelit smrti, tak víme, jak moudře umírat. Dneska jsme to praktikovali. Víme, že přijdou další znovu zrození, ale nakonec dosáhneme té nibány. So rebirth is good. You will have a second, third chance to do it. To není tak špatný, to znovu zrození. Budeme mít druhou, třetí, čtvrtou šanci ještě. Well, that's not so, because we don't want to be reborn in the first place to have another chance, but we have no choice, we have to be reborn. Tak nakonec. So is it clear? Nemáme na výběr, děkuju. Yeah, we have completed the Vipassana insight subject on five aggregates. We also touched on the noble truths, suffering, craving, cessation. We mentioned about craving as a cause, and yeah, I think I should say the Buddha says the craving. Yayam tanha punobhavika. The craving leads to rebirth. And the craving delights now in this and now in that. Takže jsme ukončili téma, vypasanové téma pěti agregátů. Mluvili jsme o čtyřech ušlechtilých pravdách bys ještě zmínil zase citát, Buddhův citát, že touha, chtivost vede k znovu zrozování. And there's the craving for sensual pleasures, kama tanha. Touha po smyslových, je to touha po smyslových potěšeních. There's the craving for being or existence. Touha po bytí, po existenci. There's something called craving for non-existence. A touha po neexistenci. This is not the nibbana craving. This is another form. Too technical to explain now. To není touha po nibbáně, je to jiná forma touhy. Trošku je to teď už to asi nebude vysvětlovat. Yeah, the third noble truth. Third noble truth is the truth of the cessation of suffering. Cessation. Dukkha niroda. Tak třetí. Cessation of suffering. Third noble truth. Cessation of suffering. Uh,
Can I continue? Yeah. What are you struggling? Okay. Yeah. It's a very nice formula, you know, the way the Buddha phrased it, on the cessation. You tasai watananya asisaviraga niruddha. It is the complete fading away and cessation of that very craving mentioned earlier. Asisa, complete fading away, viraga, complete fading away and cessation of that very craving. Complete means without any remainder. Takže třetí ušlechtilá pravda se týká ustání, utrpení. A tady zase byla citát Budův citát, kde se říká, je to úplné dokončení, úplné ustání toho utrpení. Chago, patinesago, it is the giving up of that craving, the giving up. Je to vzdání se toho chago, chtění. Patinesago is the relinquishing or letting go of that craving. Je to opuštění toho chtění. Mutti is the liberation from that craving. Je to osvobození se od toho. Analayo is the detachment from that craving. Je to odulpilost od chtění. There's now a famous monk by the name of Analayo. Detachment. Okay, that is the third noble truth. Tak to byla třetí ušlechtilá pravda, ustání, utrpení. And the fourth noble truth is the way leading to the cessation of suffering. A čtvrtá ušlechtilá pravda nám ukazuje stezku vedoucí k ustání utrpení. Dukkha niroda. Dukkha niroda. Kamini patipada, the path leading to it. And that is the Atangiko Aryomago. Atangiko Aryomago. It's a noble eightfold path. Je to ušlechtilá osmidílná stezka. Consisting of right view, samadhiti, right view. Správný názor, samadhiti. So now you have the right view. You know it's a four noble truths, the three marks of existence. Takže this is the right view. Máte správný názor, znáte osmidílnou stezku a tři charakteristiky existence. Yeah. Also, right view also included the acceptance of that there is a law of karma. Good will lead to good results, bad to bad. Správný názor také vede pochopení zákona karmy. Yeah. Dobré činy vedou k dobrým výsledkům. Yeah. Then the right intention, the second path factor, sama sankappa, right intention. Sama sankappa, správný záměr. So, because of right view, then you have the right intention. It's very important. Díky správnému názoru máte správný záměr. Three kinds of right intention mentioned. One is nikama sankappa, intention to renounce or intention of renunciation. Tak tři druhy záměru. První záměr odříkání. Ultimately we are renouncing suffering. We are renouncing craving, ignorance. Odříkáme se utrpení. Yeah. Then the abhyapada sankappa. Abhyapada sankappa. Bless you. Intention not to get angry. Záměr nerozlobit se. In other words, intention to have the opposite, loving kindness. Mít ten napěstovat milující laskavost. Musíte mít silný záměr se nerozlobit. When one is angry, quickly let it go, abandon. A když se člověk rozlubí, tak rychle nechá ten hněv odejít. Intention, avihimsa, sankappa, intention not to be cruel. So the opposite, to be kind, compassionate. A třetí záměr, nebýt krutý, být laskavý.
third one is right speech. Tak pak jsme u té třetího bodu, to je správná mluva. Right action. Čtvrtý správné konání. Kill, steal, cheat. To je těch pět předsevzetí, nekrást, nelhat, nezabíjet. Right livelihood. Pátý je správné živobytí. A good livelihood, does not cause harm to others, but causes well-being. Živit se tak, aby jsme neubližovali ostatním. And right effort. Správné úsilí. Right mindfulness. Správná všímavost. Right concentration. A správná koncentrace. The Buddha described the path as adi kalyana, majje kalyana, pariyosana kalyana. Good in the beginning, good in the middle, good in the end. Sometimes translated as lovely, the word adi. So lovely in the beginning, lovely in the end, beginning, middle and end. Takže Buddha popsal tuto stezku osmidílnou jako dobrá na začátku, v prostřed i na konci, nebo krásná na začátku, v prostřed i na konci. Kino. Any questions? It's all very clear now. Huh? No self, huh? Only five aggregates. Is it time to sing a song? Yesterday we sang a good one, a smile. That is the one I love best, smile. Right? Today I'm going to sing another smiling song. It's a metta song. Metta, because I like smiling and metta. Of course, I stole the tune from Rod Stewart, I'm Sailing. I stole that tune and changed the wordings. Okay, I am smiling. I am... Very hard to sing this song. I am smiling. Can you translate that? Usmívám se. Good will flowing. Like a river, good will flowing. Like dobrá vůle teče jako řeka. I'm smiling, always smiling. Usmívám se, vždycky se usmívám. Living lightly, being happy. Žít s lehkostí a být šťastný. I'm smiling. Usmívám se. Living gently, radiating kindness. Living gently. Žiju jemně a vyzařuji laskavost. I am smiling, never frowning. Usmívám se, nikdy nepodvádím. Oh, hardly from spreading good cheer and happiness. Šířím štěstí a humor. Can you see me? Můžeš mě vidět? I'm smiling through the dark night. Usmívám se i přes temnou noc. Undefeated. Neporazitelný. Ever determined. Vždy odhodlený. To be happy. To být šťastný. To be free. Být svobodný. Can you see me? Můžeš mě vidět? Can you see me? I'm smiling through pain and sorrow. Usmívám se i přes bolest a smutek. Shoring up spirits. Pozvedám ducha. Spreading good cheer and happiness. Šířím dobrou náladu a štěstí. We are smiling. Living lightly. Being happy. We are smiling. Always smiling. Oh.
Actually, I got mixed up. Living life. The first one should be we are smiling. Good will flowing like a river and all that. Okay, no. You must know that I'm Sailing song. It's from the I'm Sailing from Rod Stewart. Rob Stewart. Yeah, Rod Stewart. Yeah. Well, so it's almost 9, you know. So I think, as usual, I'm long-winded and kept you all here. So maybe you might stretch your leg a bit, you know. Hope it's not raining. Maybe stretch your leg in or out and then come back and sit. 15 minutes maybe, 9:15. Sit for another 15 minutes though. Because we have sat here already so long. A short break. Okay. Sadhu, sadhu, sadhu.